Janželský a Tomáš Nováček pro nás navrhli prezentaci na téma vývoj díla v architektuře. Tedy zrod, myšlenku a skutek. To vše na konkrétním příkladu síně Vojtěcha. Želský architekti. Jedná se totiž o to, že každá jedna fotka následuje druhou a ta první fotka je vždy inspirační a ta druhá je to, jakým způsobem se to promítlo do návrhu, respektive do realizace téhle stíně. Jedná se o to, a inspirace. Inspirace to není jenom jako doslovné, ale je to inspirace ve smyslu, že člověk to používá jako metodu. My u nás v kanclu potravěru používáme vícero metod, ať už to jsou modely nebo skici, nebo vizualizace. A jedna z těch metod je i to, že když člověk má něco v hlavě, nějakou představu, tak se ji snaží najít na konkrétním obrázku jakékoliv stavby nebo místa. A je jedno, jestli ta stavba známá nebo neznámá. A tady už vidíme konkrétní příklad toho, co jsme zamýšleli a jak to dopadlo. Na tom předchozím obrázku jsme viděli dveře, které byly osazené obrázky a dalšími předměty, a tím byla lavice, tak tady jsou dveře, které mají zárubně výrazný kamen, před tím mají lavice a jsou tam osazené věci. Ty obrázky, to je v podstatě taková snaha o zachycení pocitu, který člověk někdy nějak měl. A protože se pohybujete po světě a co se týče domů, tak tady vás to odpokují, tak si pamatujte, to nám způsobilo. No a ten inspirační obrázek, který se první, právě slouží k tomu, že si jako rozpomenete. A třeba je tomu investorovi chcete říct, no já bych chtěl, aby to bylo nějak tak. Ano, tak to jste viděli z hledu skutice, taková klasická márnice s oknem. Okno je důležitý prvek právě v tom, a tady vidíme místnost, která je v tom vesmě za náma a slouží k vystavení těla. Podlaha. Podlaha je velmi důležitá součást stavby, které dneska stojíme. Přemýšleli jsme o lemování té podlahy, či hrozně o styku stěny s tou podlahou. A podlaha jako vlastně 60-70% místnosti vytváří tu atmosféru a chtěli jsme, aby nebyla chladná. Chladná, ale skvělá naleštěná. Tak jak se to dělá dneska všude, tak tomu jsme se snažili vyhnout. Bylo to ta představa původní na té realizace. No. Není chladná, je taková spíš jako matná, hebká, cinelná. To je přímá, to je přímá inspirace. Přímá inspirace, no jo. Dům, milé vypadající dům, skleněný dveře, za ním okenice, dřevěný, něco velmi příjemného, co člověk jako automaticky já do toho chce vstoupit nebo v tom žít. A tak jsme to použili i tady, protože je tady podobný problém, i když se člověk nesnaží třeba vyhýbat kolik tomu slunce, jako tam na tom předchozím obrázku, tak jsou tady lidi, kteří se chtějí jako vlastně uzavřít, tak chtějí mít nějaký klid, tak pro to vlastně takový dvojí dveře. Pokus otvořit. Tady tenhle obrázek je víc o atmosféře, kterou jsme se sem snažili dostat, která je vidět hlavně v části, které v zázemí. Světlo ze zhora, klidná místnost znovu nějaké jako řekněme, jak se právě, tady je obrázek ze zázemí vlastně. To, o čem jsme přemýšleli, přeneseno do toho, jak to dopadlo. A je to místo, kam budu stát vstupují, ne? Jenom se začíná pro lidi, které obsluhují. Inspirační obrázek. Na začátku je to kostel vlastně, ale je celkem hezky plnej a prázdný zároveň, vlastně čistý, ale zároveň naplněný. V té plnosti je určitá jako možnost najít se v tom, nebo být v klidu a nebejt jako tak jako odrazený od toho prostoru, nebo odposobněný.
proto se taky snažíme zaplňovat tuhle místnost a všechno tady nějakým způsobem, tak aby se tomu člověku s nás stalo. No. Samozřejmě strašně důležitý je světlo, takovým způsobem, ale to se mě vstupuje. Hora, filtrování, že to je úplně inspirace z tohle je zrovna jako slavná klika. Snažili jsme se jí tady použít taky. Ale ne kvůli tomu, že je slavná, ale kvůli tomu, že je hrozně hezká. To si asi všimnete, no a když to... No a tohle je její aplikace vlastně tady na těch okejnicích. Ne všechno se povede aplikovat úplně jako 100%, to je taky otázka toho, že člověk spolupracuje se spoustou lidí na té stavbě. Každý má nějakou představu a předávání těch myšlenek dál do realizace je vždycky trošku jako komplikovaná záležitost. No, hudba se světlem z vrchu, která mohla být předobrazem úplně na začátku přemýšlení o tom, že i zázemí, které běžně nevštívíte, vyžaduje péči. Tak. Péči. Zázemí světlo z vrchu. Je na to vidět, že vlastně na tom zázemí, aspoň jako architekta to vidí, jsme se snažili co nejvíc ušetřit, tak aby ty peníze směřovaly spíš do těch částí, které navštěvují přímo pozůstalí. Ale zároveň jsme to nechtěli nechat jen takhle domů. Poslední obrázek je vlastně nějaký kombinace materiálu, pro nás je to vždycky velká otázka, jak moc se tam toho dávají vedle sebe, a aby to nebylo vlastně strohý a jednolitý, jak se to většinou se dělá. V tom si myslím, že je to trochu jiná, protože takovýto z toho bůjný černý, maximálně širý, to se opravdu tady snažil jako pozadí a vyvažovat víc materiálů v jednom prostoru na jednu řeče. Takže vlastně jsme se vám snažili spíš ukázat to, kde člověk začíná s těma myšlenkama a kam dochází. To už vidíte.